Ahoj lidi, já vás zdravím tentokrát bez Tomáše. Tomáš odjel na několik dní pryč. A já se tady užívám každý den, kdy tady není, vždycky nějakou jako krásnou malou katastrofou nebo nepředložeností, nepředvídatelností. Já se omlouvám, ale mě trošku zamrzají ústa a nos. No a jedna ta nejzávažnější asi, kterou jsem si na sebe tak jako vymyslela, bylo, že jsem přislíbila hlídání dvou kočičáků, kočce a kocourovi. A doufám tedy, že jenom na hlídání, že je brzy budu moct vrátit zpátky majitelce. A kočka s kocourem milují pouze svoji paničku, nenechají na sebe sahnout. A kocour je trošku agresivní, takže není možné je mít normálně v naší místnosti s ostatníma zvířatama. A jediná místnost, ve které teda mohou být, je Tomášova budoucí pracovna. A ten, kdo se ale pořádně dívá za mě, tak si určitě všiml, že k zatopení, což zase jako musím říct, že pro mě není takový problém, k zatopení mi něco schází. A je to taková ta divná část mezi kamnama a mezi komínem. Já jsem se pozorně dívala na Tomáše, když se klepu zimou. Když vyměňoval kamna v kuchyni a koupila jsem všechno potřebné k tomu, teda doufám, že jsem koupila všechno potřebné ve správné velikosti, protože jsem zjistila, že to je fakt jako průměr 120, 118 a podobný, jako to na první pohled takhle poznám. Prostě jsem koupila to, co jsem si myslela, že je správně, podle toho, o čem jsme se s Tomášem bavili. No a teď se to budu snažit dát všechno dohromady. A samozřejmě bych mohla říct, máme velkou rodinu, máme spoustu přátel, mohla bych určitě někomu říct, ale možná jsem trošku ješitná ženská, možná taky nechci nikoho moc otravovat, protože vidím, že s adventem toho každý má až nad hlavu a hlavně jsme poměrně od všech dost daleko. A já jsem kočky, nebo kočičáky přivezla včera, tady jsou asi 4 stupně v pokoji a já to potřebuji vyřešit opravdu jako velmi, velmi rychle, než se nastydnou a než z toho bude nějaký průšvih. No, nevadí. Roury mám. Kolínko, roury, všecko. Tak já jdu na to. Ano, na poprvé se mi to úplně nepodařilo. Žádný učený z nebe nespad. Musím říct, že když jsem byla koupit trubky a ptala jsem se, jestli tam je zapotřebí nějaká redukce, pro jistotu jen tak, a pán mi řekl, že ne, že se do sebe normálně ty trubky napojí. Mohl mi ještě prozradit, že je dobré si předtím zkontrolovat, co do čeho se dá zasunout. Nebo jako, nevím, jak to říct jinak. No, nevadí. Tahle zkušenost mě stála 400 za nové trubky, ale podívejte se, jo, komín jsem ještě teď vymetla, co tam na mě vypadalo, tak to jsem vyházela. Je tady ještě nepořádek kolem kamen, když se podíváte, tak tady musím ještě poklidit. No a teď přijde kouzlo, budíš oheň, doufám. A doufám, že se úplně neznemožním. A že Tomáš bude hrdý na svoji ženu, že je taková velmi praktická,
Víte, nevýhoda života s praktickými ženami je, že jim těžko nebo velmi těžko jim nabulíkujete, že něco nejde. Ale se známe opravdu řadu let a já jsem se za tu dobu asi musela změnit, takže Tomáš je zvyklý na ledacos. No tak jdu do toho. Tady přituhlo, venku bylo v noci nebo ráno, když jsem odjížděla do práce, minus 12 stupňů, tady v místnosti už jsou jenom 3 a je nejvyšší čas kočičákům zatopit. Tak mi držte palce. No tak jdeme na to, teda doufám. Samozřejmě zapaluju tím, co mám, abych měla nějakou jistotu, že to vůbec půjde. Zatím to vypadá dobře. Koupím ještě.